Klidné údolí řeky, pokryté lesem, se tisíce let neměnilo. Ale pak, v jeho dějinách to byl jen okamžik, ho pohltilo město. To bylo takové moje přání od dětství, když jsem sledoval přírodní dokumenty, že bych to někdy chtěl namlouvat, že bych tam chtěl dělat ten komentář. Takže v podstatě se dá říct, že se mi ten sen tímto vyplnil. Do přírody se člověk víceméně dostane tak jako tak. Ostatně o tom je ten film, že ta příroda je kolem nás i ve městě všude. A například z nutrií, třeba u nás v přístavu, jsem se setkal několikrát a bylo to překvapující setkání. Já se na něj podívám hrozně rád, na ten film, a věřím, že mezi malýma dětma a člověkem v mém věku není podle mě žádná věková skupina, který by se ten film neměl dotknout nebo ji neměl zasáhnout. Vydejte se s námi na dobrodružnou výpravu do městské džungle. Navštivte planetu Praha. V kinech od 4. srpna.